Dobrý večer, dámy a pánové. Vy už jste trošku rozjetý, takže já se rovnou zeptám. Je tady někdo, kdo dneska přišel sem někoho zbalit a přihlásí se? Je tady někdo takovej? No ne, tak já jsem ženatý, tak já už nemusím, heč. Tak já jenom vyzvídám, no, tak já už jenom vyzvídám a vzpomínám, tak si taky trochu zavzpomínám. Já si pamatuju velmi živě, když jsem šel na svoji první diskotéku, když jsem si myslel, že tam zbalím nějaký děvče a říkal jsem si, na diskotéce se tancuje, ne, no tak je to muzika, ne, tak jsem doma natrénoval něco, jako na pohodu, le, dobrý, le. A klídeček, nic, jako že se snažím jenom na pohodu, jo. A přijdu na tu diskotéku a zjistil jsem, že na české diskotéce netancujou holky s klukama, jak jsem si myslel. Tam tancujou jenom holky. Chlapi netancujou, nejsou buzny. Pak se ožerou, slíknou se do naha, tancujou spolu, ale to už je zase jiná pohádka. Tyvo. Na začátku, vole, nejsem buzna, takže tancujou jenom holky, chlapi si stojí na baru, zaťatý bicáky a blbě čuměj. Jsem si říkal, ty vole, to by s tím mým blbým ksichtem mi mohlo jít, ne? Tak jsem si říkal, dobrá taktika, zkusím to. Bohužel, co se mi stávalo, že já jsem se dost často pohledem potkal s jiným chlapem. A většinou takový to dvoumetrový hovado, kterýmu jsem z nějakého důvodu jako nesympatický. A vznikla otázka, kterou já slýchám skoro denně. Denně, leta a furt na ní neumím odpovědět. Je to otázka, co čumíš? Co na to odpovíš? Já vím, tak někdo nějaký drsňák odpoví, vole, řeknu, vole, co bych nečumil, jdi do hajzlu. Dobrý, tak já už jsem zkroucený pod barem, jo. Já musím přemýšlet, ty vole. Takže já jsem třeba zkoušel, co čumíš? A já, nic. A hovado, co nic, vole, co nic, vole, co? Nebo, co čumíš? A já, nečumím. A hovado, takže lžu, vole, jsem lhář, vole? Nevím, co na to odpovědět, jestli vás někoho něco napadne, poraďte mi. Takže já jsem tady tím klasickým způsobem moc toho nezbalil, a používal jsem už jenom taktiku, kterou bych vám poradil dneska, jestli někdo ještě nezabodoval. Taktika, která se jmenuje pozdní sběr. Ta situace na té diskotéce a i dneska tady je úplně stejná. Na začátku všechny ženský krásný, namalovaný, nespocený, nevožralý, krásný. A ta kvalita, že jde dolů, dolů, dolů tím večerem, ona se ti zapotí, trošku se ti rozmaže, ty nejhezčí frajerky si rozeberou, ty největší frajeři. Takže ta kvalita jde dolů, zatímco tvoje ožrání jde nahoru, nahoru, nahoru. A tyhle dva grafy se musí nutně protnout někdy ve 3, ve 4 ráno. Kdy na parketu už jsou ty poslední 3 zoufalý holky. Oni tam jsou celý večer, ale teď si jste prve všimli. Tancujou tam kolem těch kabelek. Aby jim někdo neukradl ty kapesníky, artěnku, nebo... Takhle mají ty kabelky, ty poslední 3 zoufalý bermudský trouhelník. Celý večer doufají, že někdo zbalí nic a teď přijde tvoje chvíle. Ty už jsi zkusil všechno, ale... Sorry. Chci tamhle ten bermudský trouhelník. Čapneš tu nejméně hnusnou. S tím se druhý den nechlubíš. Jako vy mi dáte za pravdu, pánové, že my se rádi chlubíme se svýma úspěchama, ne? Vždycky druhý den, jako když jsme mladý, ne? Jsem jí naložil, vole. A všichni, dobře, ty vole, borec, dej mi 5, vole. Ty jo, jsem jí naložil, vole. Ona vypráví, trvalo to asi 10 sekund, já vůbec nevím, jestli byl ve mně, ale ty jsi jí naložil. Jasně, brácho. Tak s pozdním sběrem to se nechlubíš. Co včera? Nic, vole. No dobře si pamatuješ. Já jsem si pak už jenom dovolil časem třeba skupinový čumění. To je, když jsme pohromadě, chlapi, jo? To si nedovolíš sám, jako sám jenom tak jako klasika, ale hlasitý čumění, to je, když jsme ve skupince. A to je třeba, když sedějí ty chlapi po té práci, před tou hospodou, ne, tam sedějí ty piváky, ty montérky z lacláče, sedějí, pijou a projde ta nádherná holka. A ono nejdřív není nic rozumět, jenom to začne tak jako bublat, ten stůl. Až postupně vylejzají první slova. Prdelka.
Moje kozy. Moje bych jí dal. To říká ten největší pupkáč, co tam sedí, ty vole. Má takový ty monterky s lacláčem, chlupatý cecky tady, ty vole. Spocený účes na věneček. Plešatý mikádo, ne? To bych měl já, kdybych si nechal dlouhý vlasy. Já a hejma, vole. Sedí, vole, s tím pivákem. Bych jí dal, vole. No ta by koukala, Ježišmarja, ta by koukala, ty vole. Říkám, takhle jsem si opatrně čuměl a pak jsem se oženil. Od té doby nečumím. Že já čumím hrozně nápadně, ne? Jako blbě to hlídám, tak radši už vůbec nečumím. Ale zjistil jsem, že moje žena čumí za mě. Mám hodnou ženu, zlatá bytost, ale my vždycky, když někam přijdem do nějaký společnosti, tak ona někam se strašně zle podívá, strašně zle, z očí, jak kdyby vyjeli lasery a něco začne skenovat, ale zle. A zle se tam kouká. Já jsem se tam leta bál podívat. Jednou jsem se tam podíval, víte, co tam bylo? Nádherná ženská. Konkurence. Moje žena vždycky najde tu největší konkurenci a tu si měří, vole, jak moc je dobrá. Tak pojď. Poté jdou ke kabelce. Ty svině. A už to jede. Takže já vím, že když se moje žena někam hodně zle podívá, tak já už vím, že se nám to bude líbit. Říkám, čumí za mě. Já jsem si leta myslel, že moje žena čumí jenom po konkurenci, že nečumí po jiných chlapech. Debil. Říkal jsem si, nečumí po jiných chlapech, proč taky? Samozřejmě čumí, jenže nečumí tak nápadně. Já nevím, kdy jste chlapi viděli svoji ženskou na nějakýho chlapa. Tohle vaše ženská úplně neudělá, ta hodí jeden pohled, ty to musíš chytnout, ty jsem nikdy nevěděl, na koho správně žárlit. A pak jsem zjistil, že moje žena čumí po třech základních typech chlapů. Já vám ty tři typy tady řeknu, neříkám, že vaše žena má ty samý tři typy, ale nějaký průnik tam by mohl být, jo, takže bacha na to. První kategorie jsou nosatý chlapy. Když přijde ten nosáč do toho baru a vy ostatní chlapy, hole, debil, vorlosup, bambule, frňákovník, my se vygebíme, ale pro tvoji holku, to je charismatický týpek s výrazným nosem. Výrazný rysy. Bacha na to. Další kategorie, to je chyták, pozor, to já jsem nevěděl, protože znáte to, ne, jak mluvím o svalnatých chlapech. Že se mojí ženský fakt se líbí, a vaší podle mě taky. A ono to takový, my se uklidňujeme, ne, mezi sebou, že už je to moc. Znáte to, ne? Jsme na koupálku, jeden hubenej, druhej tlustej, všichni hnusný. A kolem jde ten ideál chlapa, vole. Bam, bam, vole, pum, pum, všechno hraje, vole, každej sval. A my, vole, tam. To už je moc. To už bych ani nechtěl. A ona, ta tvoje ženská, není blbá a uklidní tě, dá ti za pravdu a řekne, no, to už je moc. Vždyť má větší prsa než já. Vždyť nemá krk. To už je moc. Tohle ti říká ta tvoje žena, ale už se s ním vidí na liáně s Tarzanem. Za bicák se drží prst zadku. Oj, oj, oj. Ale už je to moc. To víš, že jo? To je něco podobně moc, asi jako když jdu já se svojí plochou ženou. V klidu, ona to ví už dávno, jo? V klidu, to není. A projde nějaká ta kozatá, tak mě samozřejmě vždycky ulítne hlava, pak si uvědomím, že nemůžu blbě čumět. Změřím to se a řeknu, to už je moc. Už se musí potit. Bolejí asi záda. Až bude stará, to bude někde tady. No. To už je moc. Tohle jí říkám, už to vidím, jak to dudlám, vole. Nosatý, svalnatý.
poslední kategorie jsou starý chlapy. To já jsem vždycky nechával, Ježíš dědek, ať se vykecá, oj, dobrý, to můžu být v klidu, ale pozor, pozor, pozor. Starý, víte, jak já vždycky pro mladýho kluka, je ten starý chlap, co balí ty mladý ženský trochu sliskej, ne, a trapnej, ne, trochu. Si pamatuju, jak vždycky prostě ta situace v té hospodě, kde dědek nepromluvil leta, je tam v upiváku jenom něco, druhej tam má berle, taky kouká někam do blba, přijde tam mladá holka, ty vole, když tam hodíš granát, najednou zahodí berle, dědek otvírá dveře, slečna nebo madam, ten, co nepromluvil roky, je vtipálek najednou, tam nikdo nechápe, vole, on říká vtipy. Najednou vypadá jak kníže pán z Troškovy pohádky. Vždycky říkal, vole, dědo, vole, tak v pohodě, asi pokecej, no. Stejně se mu nepostaví. To bylo dřív. Teďka jsou přípravky, si loupne Viagru a bude mu stát 12 hodin. A pak si s ní bude povídat. A že toho zažil dědek. Zažil všechno. Války. Jaký? Všechny. Nosatý, svalnatý, starý. Já jsem tady ten výstup dělal na jednom místě a říkám, já vám řeknu 3 typy chlapů, na který byste si měli dávat bacha, i když to tak nevypadá. A z první řady se ozvalo, malý plešatý zmrdi. A měl pravdu ten chlapec, dávejte si na mě bacha.